Přeji vám krásný den z Brna. Konkrétně z ulice Milady Horákové, kde pro vás máme pronájmu komerční prostory v celkové výměře 297 metrů čtverečních s individuálním využitím se dvěma parkovacími místy. Ve vnitro bloku budovy máme pro vás k dispozici jedno či dvě parkovací místa podle vašich potřeb. V současné době jsou prostory propojeny schodištěm, kdy přízemní část má 114 metrů čtverečních a do budoucna lze stavební úpravou prostory oddělit. Druhé nadzemní podlaží má výměru 183 metrů čtverečních a v této části prostor je příprava pro kuchyňskou linku. A je spojeno s prvním nadzemním podlaží samostatným vstupem a výtahem pro invalidní občany.